Paní Hašková, vy se věnujete etiketě a společenskému chování a řada lidí vnímá etiketu jako soubor pravidel, která je sešněrovávají, jsou komplikovaná a rozumí vlastně jenom hrstka vyvolených lidí. Co o tom soudíte? Tak já si nemyslím, že etiketa je pro vyvolené. Etiketa je určitě pro každého člověka, který je ohleduplný a který chce kladně působit na druhého člověka, s kterým jedná. Je to úplně vzdálené od elity. Je to o slušnosti. Je to o umění naslouchat, o umění vyjednávat, o oblékání se takovým způsobem, že nebudeme vypadat, jako když nám trošku sláma kouká z kapci. Je to o upravenosti. Je to o znalosti, jako například, že černá košile povzbuzuje mafiánský styl a jednání. Člověk, který chce projevit důvěru nebo který reprezentuje firmu a chce, aby ten dotyčný, který s ním jedná, cítil, že v něj a v té firmě důvěra je, tak prostě si veme košili bílou nebo bledě modrou, nebo žlutou, ale světlou. A určitě nikdy ne černou či tmavou. To jsou takové maličké dovednosti a drobnosti, které mezinárodně jsou známé, ale tady, protože byly 40 let zapomenuté, tak prostě známé nejsou. A je na čase, aby jsme se i jema vyzbrojili. Má v téhle hektické době, kdy vládne konkurence, kdy silnější poráží slabší, etiketa ještě svoje místo? Etiketa má právě svoje místo v této době, protože etiketa pochází z etiky. A etika je morálním základem etikety. A tím, že nás pozbuzuje, aby jsme neuráželi, aby jsme byli citliví, aby jsme se vžili do toho druhého, s kterým jednáme, tím nám pomáhá se domluvit. A prostě vede nás k dodržení slova jednou, když se domluvíme. A vede nás hlavně k důvěře. A víte, důvěra, bez důvěry prostě nic nejde. Kolečka se prostě netočí bez důvěry. A důvěra je určitě věc, která chování ovlivní důvěru víc než cokoliv jiného. A právě to chování je důležité, aby jsme uměli zvládnout. Paní Hašková, vy jste žila dlouhou dobu ve Spojených státech, jste Češka, máte srovnání. Jak si v této oblasti vedou Češi? Tak víte, moje filozofie je, že my máme jednu z těch nejbohatších kultur na světě, že není oblast v Americe, kterou Češi v které Češi se úplně nevyšplhli do těch nejvyšších míst úspěchu. Ale na druhé straně 40 let bez toho obalu, který je ve světě tak žádoucí, nám prostě zavřeli mnoha dveří. Protože my musíme vypadat jako my, aby jsme byli přijati jako my a ne jako oni z východní Evropy. Teď jsme Evropa, východ, sever, jich už nehrajou roli, doufám, že jsme prostě Evropané a musíme se chovat jako ti nejlepší Evropané, aby jsme doopravdy našema soft skills, tak jak našema hard skills a našima znalostma a naší kulturou mohli ten svět ovlivnit.
kurzy společenského chování, které vedete. Co konkrétně tam účastníci toho kurzu s vámi probírají, co zažijí? Tak ten kurz je postaven na komunikaci. Komunikujeme, jak jsem již mnohokrát řekla, mnohama způsobama. A jeden ze způsobů komunikace je určitě, když sedíme u stolu. A ten kurz obsahuje silně výuku, jak se má člověk u stolu chovat, co je slušné, co není slušné, jak držet vidličku, jak co nedělat s nožem a tak dále. A kde mít ruce a všechny tyhle ty věci, tyhle ty dovednosti se ten člověk během toho kurzu naučí. Takže bude se cítit mnohem víc uvolněný, když bude s nějakýma prostě lidma z jiné země nebo z jiné firmy jednat. A bude přijat víc jako jeden z nich. A když jste přijat jako jeden z těch, s kterýma jednáte, tak už je to porozumění a ta dohoda lépe dostihnutá. Paní Haško, abyste zmínila, že na vaše kurzy přicházejí často muži a potom na ten kurz přijdou jejich manželky, nebo nejprv přijdou manželky a potom pošlou svoje muže. Jak je to lepší? Tak mnohokrát jsem měla manželku na kurzu, která pak poslala manžela, anebo opačně manžela, který poslal manželku. A já myslím, že by oba mohli být na tom kurzu dohromady, to by bylo úžasné. Ale i takhle individuálně, protože já v tom kurzu vlastně se zmiňuju o šatníku obou. Dámy a pánů. Takže i pro děti je to vlastně výhodné, ty kurzy, ale jsou těžší organizovat, protože je to dát jako 10-12 dětí dohromady je mnohem těžší uskutečnit, ne? Ale myslím si, že děti by určitě, ty děti, které jsem já měla v kurzech, by z toho určitě profitovaly. Dokonce mě jeden advokát řekl, že jeho dcera nabyla takovou sebedůvěru, že ho teď on kritizuje, jak on drží vidličku. Paní Hašková, jakou máte zpětnou vazbu od absolventů vašich kurzů? Jste s nimi v kontaktu nebo obrací se potom zpětně na vás? Jsem a to mě vždycky potěší a pohladí, protože jsem velice s nimi v kontaktu s lidmi, kteří jsem vyučovala asi 15 let už, nebo víc jsem vyučovala, před 15 lety jsem začala vyučovat diplomatickou akademii a tam potkávám se na různých ambasádách s mladýma lidma, který mě doopravdy strašně potěší jejich dovednosti. A i v biznesu, když vidím úspěšného podnikatele a vypadá úplně jinak na akci a je úplně jinak oblečen a má tu košili akorát správně a tu kravatu a tu délku toho saka a kalhot a tak dále a vyleštěné boty hlavně a puky v kalhotech. To jsou všechno věci, které prostě ten kurz pomůže, aby ten člověk rozuměl, jak důležité tyhle ty detaily, všechno je v detailech. A tyhle ty detaily jsou velice důležité, jestli chceme doopravdy mít úspěch. Děkuji vám za rozhovor.